Odolné iglu, zcela jistě odolný pásový transportér, IDET ale nenabízí jen vojenskou techniku. Třeba toto je super odolný květináč z drátkobetonu. Odolá i rozjetému kamionu. Nepřekoná ho ani 22-tunový kamion jedoucí stovkou. V realitě současného světa a útocích teroristů další tuzemská novinka, o kterou bude zájem. Ze superbetonu je i tato lavička. Odolá explozi i projektilům. Lavička se uvolní ze svých základů, opře se, odkloní se, tlaková vlna je částečně eliminována, pohlcená. V této místnosti, odlučněné od veletržního ruchu, zase v soutěži čelilo kybernetickým hrozbám 30 středoškoláků. Útoky na počítačových sítích dokáží rozvrátit chod úřadů i nemocnic. Ten útočník je vždycky minimálně o krok napřed. To platí i v konvenčním světě, v reálném světě, ale v tom kybersvětě je to ještě rychlejší. Ve světle všech rizik o to laskavěji působily tyto momentky, už mimo expozice se zbraněmi. Mise v Afghánistánu a Mali očima českých vojáků. O jejich poslání vypověděli víc než slova. Josef Kvasnička, Česká televize. Motoristé můžou ode dneška